Tak Ivet, co si o tom myslíš dneska? Hodně aut, hodně lidí. Bude to dobrý. Auta stojí až tady do půlky v okruhu. Co ty, Boho, cítíš formu? Cítím formu, lepší. Když ti tady bude překážet, tak mi řekneš, jestli tady půjdeš. Ty nám flákaneš. Dostaneš flákanec? Jako bolcino. No, tak my asi pojedem. Nádhera. To je ono. Peloton uzavírá Leňa. Služebně nejstarší Svobodová.
vrchol, teda zvěží. Tak co mi k tomu povíte? A very nice, beautiful weather today. Beautiful weather indeed. Good waxing. Yeah, my tactic is good wax and good weather. And yeah, my planet is Constitution. Constitution, yeah. Yeah. Good weather today. Souhlasím, good weather today. Sunny. Very sunny. Very sunny. Já nechápu, proč tady všichni mluví jako čuráci, ale jako nevěděl. Ty jsi to nevěděl. Aj. Nebo co, ty vole. Tam jdu ze zátky, který mu dá rozhovory o tom čeho řeknu. Vedete zkus, kde jsi? Já jsem hodně přišel autem. A rádě? Rádě, toho vyslechnem. Toho vyslechnu, hele, hned tak přijede. Udělejte místo tady. Udělej mu mikrofon. Dej na to rukavici. Tak pane Řezáči, pojďte nám udělat rozhovor. Pojďte. Pane Řezáči, tam se máš. Jí, kdo se šušen? Co, máme tady Sunny, very... I don't know. Sorry. One more. Shushan.